Vítám vás všechny u nového videa a bude to očekávání versus realita. Tak jo, jdeme na to, juhu. Očekávání. Psaní. O ne, udělala jsem moc dlouhou tu čárku, ne. Realita. Juhu, mám to hotový. Očekávání. Čtení. No, dneska máme přečíst takhle tlustou knížku. Tak, abych se do toho asi pustila, ne? O hodinu později. Karla Velikého oslovil Albrecht. Konec! Stihla jsem to! Jo, ještě mám hodně času k tomu, jej! Haha. Realita. No, zase dneska máme číst. Řeknu učitel, že jsem žádnou neměla tlustou knížku, no ale to vyřešený, ne? Očekávání. Zamykání. Pojď zamknu dvakrát. Pro jistotu. Realita. Kašlu na to jenom zabouchnu. A jdem. Očekávání. Cesta do školy. No, ještě mám 20 minut. Ježišmar, to už je 8. No, takže doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr a příště zase. Čauky!